to the Russian Grand Prix. Just a stone's throw from the Georgian border here at Sochi as we get ready to begin the race that served up an absolute cracker back in 2015. A last lap collision between Kimi Raikkonen and Valtteri Bottas sparked controversy in that race, so let's hope the racing is just as tight today. Situated just 3 miles from the Georgian border, the 3.6-mile Sochi Autodrome has two notable overtaking opportunities into Turn 1 and then Turn 13. 18 corners in total here, 12 to the right and 6 to the left, and it's an average lap speed of around 130 miles per hour. And alongside me to take you through it all is none other than Anthony Davidson. This was a circuit that I think in its inaugural race got off to a bit of a shaky start, but since then it's really drawn the fans in and become a very popular event. What do you think changed? Well, this just goes to show the importance of fixing problems as and when you discover them. As a complete unknown quantity in 2014, the tyre choice was quite conservative, which didn't really allow much in terms of different strategy options. So it was pretty much as you were from lights to flag. But that was a great learning experience, and we came back the next year and had a really exciting Grand Prix, with battles for the podium going on all the way to the final lap. So hopefully we'll be treated to more of the same this year. We're almost ready to go then, and this is what the starting grid looks like for today's race. It's Ferrari in pole position then, edging out Max Verstappen, who'll start from P2. Looking down the rest of the grid, we have Ricciardo, Leclerc, Sebastian Vettel, and Hülkenberg, Sainz, Magnussen, Perez, and Valtteri Bottas, Grosjean, Hartley, Marcus Ericsson, and Gasly, Alonso, Van Dorn, Lance Stroll, and Esteban Ocon, Sirotkin, and Lewis Hamilton rounds off the grid. Zdravím vás, já jsem FDC61 a dneska vás vítám u 16. závodu 6. sezóny mé kariéry v F1 2018. A nacházíme se v ruském Soči, kde se v roce 2014 konaly zimní olympijské hry. Nedaleko to bude také vybudován autodrom. Ale tady je takový má starty já. Teď se přijde dostává Sebastian Vettel. A tady takhle na brzdy kontakt. Takhle na brzdy. Virtual safety car. A Leclerc končí! Co se stalo? To už jsou ty následky té havárie, na kterou doplatil Charles Leclerc. Tady projíždí velice pomalu. Zimě ty rány byly pro ně už příliš. Ale Vettel se posunul na druhé místo, já jsem držel místo první. Tak už zase přidávám, protože právě teď skončil režim virtuálního safety caru. A to startovalo za krásného čtvrtého místa pro něj. Tak jednu chvíli taky vedl. Ale pak jsem se přižítil já a Leclerc to onesl ze všech nejvíc. Okay,
Podívejte se, jak moc jsme my dva ujeli teďka aktuálně třetímu Maxi Verstappenovi a Ricciardo v boxech. Takže mě kontakt nastal mezi dvojicí Ricciardo a Leclerc. A do prdele! Smyk. A je to první flashback. Ale i kdyby byl do Vettel druhý, tak bych byl před poslední pětici závodu nový lídr šampionátu. A připravují mi pit window, budu na ultrasoftech, ve stejné době kdy povolili DRS-ko. Ale teď vidíme, že asi Vettel nemá sklopené zadní křídlo. A zase smyk. Takže si stále vteřinový náskok před Vettlem. Co kecáš, že žádný manévr jsem neudělal. A nové nejvyšší kolí na 30, 261. A pohodlím zase trochu Vettlovi. Tak jo. A zase smyk. Bacha na smyk, no. Přesto nastal. Už má náskok 2 vteřiny. Sebastiana Vettla. A myslím, že tady budu zkusit na pravý chuť po nevydaženém Singapuru. Jasně.
Tak a jsme v boxech. Tady vidíte, že mám pořád hodně paliva. Já to už v letošnosti vůbec neměním. Počet litrů paliva. Tak. Teď kolem mě projíždí jeden jezdec za druhým, ale oni budou muset do depa. Kromě Daniela Ricciarda, který jezdí na úplně posledním místě. A trochu byla... Na chvíli se to zašlučilo u té druhé zatáčky, té první pomalé. A to je spíš tím, že je ten vláček pořád těsně za sebou. A pozor, XC track limit. Tak teď už pro mě jsi v boxech. Posunu jsem se teďka na 11. místo a pře mnou už je posledních 10 jezdců, kteří nemají za sebou pit stop. Druhá desítka už pojede až do cíle. Dojíždím Sergeje Sirotkina. Mám díky němu DRS-ko. Ale že to asi nebude na předjetí. Ty vole, to skákalo. A zase smyk. Teď se podívejte. Ty vole. Zase. Mě to skáče. Boxek teď můj týmový kolega Sebastian Vettel. Ale tady... Občežuje Sergej Sirotkin. Který taky jede do boxu. Mělo by mi to vyjít. Zatím v pohodě. Ano. Stále jsem na prvním místě. Ty vole, teď další smyk. Sakra.
A další nejrychlejší kolo. 1.29, 527. Já se už jedu celý závod na lichv, na bohatost nic paliva. Zase exceed track limit. No, jakože to vypadá stále velice dobře. Já jsem měl co dělat, aby nedostal to auto zase do smyku. Pitkol. Teď 3 kola do cíle. No promiňte, že jsem dlouho nepromluvil, ale aspoň jste mohli slyšet ty motory. A zase to skočilo. Náskok 5,6 vteřiny na mého týmového kolegu, který jede na místě druhém. A do prdele, zase smyk.
No ta chvíška mě stála nějaký vteřiny a nějaký desetiny. Odečetí táhle levé zatáčce. Předposlední kolo. Zase to skočilo. Ty vole. Kontakt se zdí a... Teď jsme najeli do posledního kola, až teď! Poslední kolo závodu! A jedu si pro vedení v šampionátu! Sice to bude rozdíl jenom jednoho jediného bodu! A zase! Zase smyk. První sice už trochu dojel. Podívejte se na ten rozdíl mezi mnou a Fettlem, 3 vteřiny a 333 tisíciny. Verstappen má podobně velkou ztrátu, ale Ricciardo tam bojí asi s Haasem Kevina Magnusena. Kouřen, dvě zatáčky, jedna zatáčka! Výjíždím z poslední zatáčky, jedu si pro 25 bodů, první místo, yes! Grazie ragazzi! A tady Marcio Arriva Bene! Raduji se z Double Ferrari! A já se raduji z vítězství a... Jsem zase lídr šampionátu, protože mi ho Sebastian Vettel sebral po velké ceně
Singapuru, kde se mi nedařilo, tak tady jsem si to všechno vynahradil. Marcus Ericsson, aspoň malá náplas pro Alfa Romeo Sauber a přiváží 2 body. Podle co Charles Leclerc vypadl hned v prvním kole. Na dalších místech Kevin Magnussen na 4. místě skutečně udržel za sebou Fernanda a Daniela Ricciarda. 6. Sergio Perez, 7. Carlos Sainz, 8. Nico Hülkenberg, 9. Pierre Gasly, Marcus Ericsson a 10. Pierre Gasly. Esteban Ocon na mistrovství dostal penalty 5 vteřin, ale myslím, že on. Ukažte to. 28. On jenom spadl zase na Alonso, 13. místo na místo 14. Tak a jak on dořekli to pořadí, 11. Brandon Hartley, dále Lance Stroll, Fernando Alonso, Esteban Ocon, Sergej Sirotkin, Romain Grosjean, Stoffel van Dorn, Lewis Hamilton, Valtteri Bottas, 2 Mercedesy na posledních 2 místech a Charles Leclerc, ten vypadl už v prvním kole. Lewis Hamilton po bronzu ze Singapuru startoval z posledního místa po penalizaci a prakticky Mercedes AMG Petronas Motorsport jako tým tady totálně vyhořel. No on už... No takové bývají očekávání, že Mercedes už je tým, který jezdí na chvostu pole. A tady skutečně jeden jediný bod rozdílu mezi mnou a Vettelem. A bez šance nejsou ještě Verstappen, Ricciardo, Perez. Ti ještě mají teoretickou šanci na titul, jenže to by jeden z těchto tří musel vyhrát 5 závodů v řadě a s názvou by nesměl nikdo bodovat ve zbývajících 5 závodech v Japonsku, USA, Mexiku, Brazílii a Abu Dhabi. Další změna je ta, že se Kevin Magnussen posunul před Estebana Ocona a Carlos Sainz před svého krajana a velkého hrdinu Fernanda Alonza. Jinak dále beze změny Bottas až předposlední se 14 body. Před Sirotkinem s pouhými 6 body a na pohár konstruktérů beze změny. Ještě jsme pohár konstruktérů nevyhráli, ještě to nemáme tak jistý. Takáž rozhovor. Počkej se koukat, jak se dívá, možná si zraní zvýšení showmanshipu, když to tým po mně chce. Ty co ty vole, Claire, já se srandu, jsem zase lídr šampionátu. A ty mi položíš otázku, že jsem přišel o první místo v šampionátu? Ty ses fakt zbláznila už. Co mi to kladeš za otázky? Do prdele. Teď jsem posral tu morálku u Ferrari. Ale to poprvé, co se mě na tohle to ptali. Odskočil jsem Verstappenovi, stál jsem Vettela. A skutečně přede mnou už na obrazovce můžete vidět, že se bude blížit další kontrakt. Ten úkol jsem si už zavažil po Singapuru. Klesla pouze reportáž. A nový kontrakt. Vzhledem k tomu, že už
není co vyvíjet, potřebují co nejlepší pitstopy. No a spolek na kontrakt toho bude všechno z dnešního dílu. Já děkuji, že jste se dívali a zatím nasledanou.